Prosím pozor, hlásí změnu nástupiště. Ježí vlak číslo 1645 linky F8 do Pražské České dráhy do stanice Ostrava hlavní nádraží s odjezdem ve 14 hodin 3 minuty přijede nástupiště číslo 4 na kolej číslo 1. Ježí vlak číslo 27 do Pražské České dráhy do stanice Domašov na Bystřicí s odjezdem ve 14:00. Vlak je opožděn z důvodu čekání na připojení vlak.